Tak pro ty z vás na streamu teda, tak dobrý den. <laughs> já jsem Marcel Kolá, já jsem europoslanec za Pirátskou stranu, ne, nebudu to opakovat celý. omlouvám se. Snad to z těch slajdů bylo nějak jako zjevný, jestli jste aspoň viděli slajdy teda na tom streamu. A teď vlastně, jako jste se připojili v té úplně nejdůležitější části, protože já budu teďka povídat o několika iniciativách na úrovni Evropské unie, které si myslím, že jsou z pohledu svobodného software a open source software, čau, které jsou, jsou důležité. Začnu mojí srdcovkou. Akt o digitálních trzích. Slyšel někdo o téhle legislativě. Docela dost lidí, to je super. Uh, tak, akt o digitálních trzích je legislativa, která je ušitá uh, na míru pro velké digitální korporace, ale ne teda jako úplně na míru v tom smyslu, že by jim nějak měla sloužit. Jakože spíš ona se vztahuje jenom na ně, že tam jsou nějaký prahy, které musí ta společnost uh, uh, přesáhnout, které se týkají který se týkají uh, týkaj počtu uživatelů a obratu té společnosti a tak dále. A když to překročí, tak, tak, potom se ta legislativa na ně vztahuje. Když se budeme bavit prakticky, tak se to týká, myslím, šesti firm na světě. Je to Google, Facebook, Amazon, Microsoft, um, no, Apple a Biden, myslím, tam ještě. Biden není v Americe, jsem, jsem slyšel nějakou Ameriku, tak <laughs> to je jediná ani jedna není z nich v Evropě a jako, kdybychom se měli bavit o tom, jestli to je dobře nebo špatně, tak to by bylo asi na separátní hodinou diskuzi. Ale um, no, o tom jsem mluvit nechtěl. Chtěl jsem mluvit o tom, uh, proč vlastně ta legislativa musela vzniknout a uh, za mě jako dobře, že vznikla. Protože tyhle ty firmy na těch trzích, na kterých dominují, tak často nastavují nějaké jako podmínky vlastně jako podle sebe, protože tím, že tam mají to dominantní postavení, tak si to můžou dovolit. Uh, tím se občas dostávají teda do konfliktu s pravidlama hospodářské soutěže, že zneužívají svého dominantního postavení na trhu a občas dostanou nějakou tu miliardovou pokutičku, což jako je sice jako zajímavý model to řešit takhle, ale samozřejmě to může řešit jenom jako pokud těch případů je málo. ve chvíli, když to začne dít poměrně často a začne to být systémový problém, tak musí přijít nějaký pravidla tzv. ex ante, na rozdíl od pravidel ex post, což je pra, jsou právě pravidla hospodářské soutěže, který jako nastaví tomu nějaký mantinely, aby vůbec k tomu zneužívání dominantního postavení na trhu nedocházelo. Takže tam jsou takové jako různé povinnosti typu, jestliže jste, patříte mezi tyhle společnosti, já jim říkám žáby na prameni, jestliže jste tady nějaká tahle ta žába na prameni a třeba provozujete jako internetový vyhledávač, tak nesmíte na první místa toho vyhledávání dát svoje produkty a služby jenom kvůli tomu, že jsou vaše produkty a služby, protože to by bylo zneužití dominantního postavení na trhu. Tak tam jsou různé takovéhle pravidla a ty by vlastně měly i sloužit k tomu, že ty firmy teda jako budou vědět, co jako musí dělat, co nesmí dělat, aby se jako předešlo vlastně tomu zneužití dominantního postavení na trhu. Jako I pro ně je to vlastně trošku jako možná lepší, než jako mít nějaký několika lety právní bitvy a na konci zjistit, že mají zaplatit miliardu euro pokutu. Co, proč o tom vlastně jako mluvím, možná to jak asi jako zřejmý takovýhle, takovejhle jako trh, na kterým dominují jenom velké firmy, tak asi není úplně nejlepší inovační prostředí. Rozhodně to není dobrý konkurenční prostředí a není to prostředí, který by nějak jako úplně bylo přínosný pro svobodný software, takže Uh, takže za mě jako jedině dobře, že se tohle to stalo. Mně se tam podařilo prosadit jednu věc a to je inter, povinná interoperabilita četovacích platform, to znamená, uh, Tyhle ty uh, žáby na prameni, když provozují prostě nějakou četovací platformu, jako je třeba uh, WhatsApp, tak budou muset nabídnout interoperabilitu. To znamená, že když třeba vývojáři Matrixu si řeknou, uh, my bychom chtěli prostě se s váma propojit, aby naši uživatelé mohli psát vašima v obráceně, tak oni to budou muset umožnit. Čímž se vlastně docela dobře jako porušej jako takový ty síťové efekty, prostě kdy jako uživatelé, kteří chtějí jako odejít z této velké sítě na nějakou jako jinou, tak to samozřejmě jako pro ně není jednoduchý, protože by museli přesvědčit všechny svoje kamarády a ty kamarádi by museli přesvědčit jejich kamarády a ty, tam ty kamarádi zase jako jejich kamarády, takže jako chápete, že to samozřejmě není možné. Tím pádem jako vznikne mnohem jako lepší konkurenčnější prostředí a je lepší pro tady tyhle open source projekty. Um, tak Další takový asi jako opatření, který tam dává smysl z pohledu svobodného software, tak je, že um, nebudou moc tady ty firmy třeba na, na mobilních zařízeních si jako vynucovat, že tam musí být nějaký aplikace a nejdou odinstalovat. Zavádět tam různé takové věci, jako choice screeny na na software, jako na browsery a tak podobně, takže vlastně tam jako vznikne mnohem takový jako pružnější jako výběr ze strany těch uživatelů a to bude jako pro um, ty, kdo pro vývojáře svobodného softwaru asi mnohem jako lepší prostřední, než když to je zabetonovaný prostě v tom Androidu, že tam je jako přesně tohle, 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 tohle a ten uživatel z toho vlastně jako neuhne. Uh, tak, na tomhle jsem postavil uh, ještě jako další uh, věc, uh, který se říká pilotní projekt, což asi uh, drtěla většina z vás nebude vědět, co to pilotní projekt v této eurohantýrce znamená. Uh, každý europoslanec má možnost uh, navrhnout něco, čemu se říká pilotní projekt, uh, což je vlastně uh, jako říct si o nějakou výseč z rozpočtu Evropské unie. Který, ke který se přiřadí nějaký dobře definovaný projekt, který potom Evropská komise musí implementovat. Používá se to proto, aby třeba, když má někdo nějaký jako nápad, ale není úplně jasný, jestli by to měla být permanentní záležitost, jestli by se kvůli tomu měla vytvářet nějaká legislativa nebo něco takového, ale bylo by asi dobrý to vyzkoušet a pak, pak se řekne, jako, že jo, tak vlastně asi to je docela dobrý, anebo ne, je to úplná blbost, tak to zahodíme. Tak když o tom ten poslanec přesvědčí teda Evropský parlament a radu a komisi, protože komise k tomu dává jako hodnocení, tak, tak, vlastně potom, když je to schválený, tak, tak ten projekt ta komise musí realizovat. Ten projekt, který, nebo já mám dva projekty, který se mně podařilo takhle prosadit. Jeden je, který se jmenuje Demonopolizing Access to EU Applications, a vychází to právě z toho, z té myšlenky toho aktu o digitálních trzích, protože jsem si říkal, tak OK, jo, my, my, jako Evropská unie se tady snažíme vytvořit nějaký jako, tržní prostředí, který bude férovější, který nebude stát na těchto žabách na prameni, jakožto, jako na firmách, které jako musí ty občané používat. Proto, protože jedna třeba z těch věcí, která v tom aktu o digitálních trzích je, že, um, že v operačním systému jako nemůžete natvrdo říct, že aplikace se můžou instalovat jenom z nějakého konkrétního App Store. Že bude muset vlastně ten výrobce toho operačního systému umožnit na instalování aplikaci i jako jiným kanálem, že říká se tomu jako v technických side sideloading, že vlastně by mělo být možné si jako přidat nějaký, nějaký, alternativní repo třeba s, se svobodným, s aplikacema svobodného software a ty si tam instalovat bez toho, abych musel jít do toho oficiálního App Storeu, prostě toho výrobce, toho operačního systému, tak jak je to třeba teďka na iOS. A, no a na druhou stranu, jako když Evropská komise nebo jakákoliv jiná evropská instituce vyvine nějakou aplikaci, tak kam si myslíte, že to uploaduje, že jo, ty mobilní, jo? tak prostě na, do Google Play a jako Apple App Store. A ten si říkal, no tak jako, to trošku jako pravá ruka neví, co dělá levá, že jo. A tak jsem, jako, tak jsem vymyslel tady tenhle ten projekt, který Evropská komise teďka realizuje, že vlastně všechny ty aplikace, které který jsou vyvinuté v evropských institucích, tak by měly být k dispozici na takových repozitářích, jako je třeba F-Droid. No a druhý můj pilotní projekt tak nesouvisí úplně teda s aktem o digitálních trzích, ale rozhodně teda se svobodným softwarem a to je, co se jmenuje se to Free and Open Source Software Solutions for European Public Services s nádhernou zkratkou FOSEPS. A ta, někdy ten plný název, ten si vždycky přečíst, protože se nikdy nevím, jak, jak to přesně zní. Ale je to vlastně ten projekt slouží k tomu, že by mělo dojít k propojení různých katalogů svobodného software, které je používaný ve veřejných institucích, tak, aby vlastně se líp jako sdíleli nějaký jako best practices při používání toho software, aby se vlastně maximalizoval ten potenciál, který ve svobodném software je při používání ve, ve veřejné zprávě. Tak, um, tím se dostáváme k jako další věci, když se bavíme o té veřejné zprávě, a to je Interoperable Europe Act, což je iniciativa, která má nějakým způsobem harmonizovat digitalizaci veřejného sektoru a to, aby vlastně existovala nějaká rozumná interoperabilita mezi těma institucemi. A to, co tam jako já vidím jako problematický, je to, že jako ta ambice, aby veřejná zpráva co nejvíc používala veřejný software neboli svobodný software, tak je tam podle mě jako strašně jako nedostatečná. Jako uvidíme, jestli se s tím dá něco dělat, ale jako rozhodně to je problém, který já jsem tam identifikoval. další taková iniciativa, která je jako extrémně Uh, extrémně důležitá z pohledu uh, free software komunity, tak je aktou umělé inteligenci. Ten, ten jako je i v uh, mainstreamovém mediálním prostoru už docela dost propíraný. Um, jako ten důvod, proč ten aktou umělé inteligenci vzniká, je naprosto validní a určitě by vzniknout měl. Ten důvod je takový, že um, umělá inteligence, jako jak moc dobře víte, tak, tak jako se vlastně s ní dneska už potkáváme prakticky uh, každý den. A vejváme vlastně jakoby objekty ty umělé inteligence, nebo subjekty, co z toho to je? Obojí dokonce. Uh, v každém případě, uh, v každém případě jako prostě uh, u různých použití to asi jako nese různý riziko, který se s tím využitím Um, jako pojí, jo, jakože um, jako extrémní příklad jako může být, když vám uh, jako, já nevím, umělá inteligence naskenuje fakturu a automaticky vyplní příkaz k úhradě, tak vám jako zjednodušuje práci a kromě toho, když se to jako splete, vypošle ty peníze někam jinam, tak asi tam jako žádná, nějaký zásadní úplně problém není. Um, a, a to je prostě věci, které se dají jako asi celkem jako jednoduše napravit. A problém je, když to prostě, já nevím, když měla inteligence, by měla jako řídit autonomní zbraně a sama rozhodovat, jako který cíl jako bude zničený a který není, tak to už jako samozřejmě je, jako, má úplně jako jiný, um, jinou míru nějaký jako dopadu na celou společnost. A to jsem samozřejmě jako vybral jako naprosto extrémní jako příklad. Nemusíme ale jít tak daleko, že jo. Stačí jít do roku 2015, čau, <laughs> stačí do roku 2015, Um, kdy Amazon používal uh, software na screening životopisů a pak se nějak jako strašně divili, když vlastně, uh, když naučili uh, ten, uh, ten stroj nějakýma datama z nějakých jako životopisů, prostě těch jako úspěšných kandidátů a neúspěšných kandidátů, třeba na pozici uh, nějaký vysoký manažerský pozice. A jelikož prostě v té společnosti to je jako fakt, to je prostě gender gap, tak jako se pak jako strašně divili, že jim jako vlastně z toho strojového učení vypadlo to, že jim jako to rozhoduje, že ty muští kandidáti jsou prostě jako lepší než jako ty ženy. Jo. A to samozřejmě jako pak jako logicky, když se ty data, které jsou jako se z toho výsledku těch dalších výběrových řízení zase jako nakrměj prostě jako znova, že jo, do, toho, do toho procesu, tak tak jako pochopitelně ten to zkreslení se tam akorát prohlubuje a prohlubuje. Což jako neznamená, že to je problém, který není řešitelný, ale znamená to, že když se to udělá blbě, tak to může mít jako docela zásadní dopady na lidský životy. A proto vlastně jako vzniká tady tato legislativa, která si jako kde Evropská komise identifikovala nějakých 15% využití umělé inteligence, který říká rizikový, a když to spadá tady do téhle kategorie, tak musí být splněny nějaké striktnější podmínky. Já nechci jako zabíjat úplně do detailů, jako ty legislativy jako takový, protože to bychom tady na to mohli mít spíš tak jako samostatnou přednášku. Ale spíš jako mi jde o to, že já vždycky jako v té legislativě, která se jakýmkoliv způsobem dotýká technologií a obzvlášť software, tak přemýšlím o tom, jaký to má vlastně jako dopad na svobodný software. No a tady se mně podařilo prosadit, pardon, podařilo prosadit to, že by tam měla být výjimka pro svobodný software. Protože svobodný software jako je vyvíjený prostě jako úplně... Jako jiným způsobem. E, problém je, že v tom legislativním procesu většina těch zákonodarců jako vlastně vůbec nechápe, co je to jako svobodný software. Jo. Takže e, vlastně jako oni to vnímají tak, že software to vlastně dělají ty firmy, že jo. E, ty firmy prostě jako vyprodukují něco, za co i musí přeci nést odpovědnost. Což jako asi má nějakou, nějakou logiku, ale jako vysvětlit jako zákonodárci, že jako je něco jako upstream, a pak jsou jako nějaký firmy, které z projektů dělají produkty, je prostě už takové jako mentální cvičení, který jako je pro některé docela náročný. A um, já jsem se snažil tady jako nakreslit tu čáru, jo, že prostě je rozdíl v tom, jestliže děláte na nějakém upstreamovém projektu, který pak jako vysí někde prostě na Gitu. Um, a rozdíl vlastně tohodle toho a toho, že pak je nějaká firma, která si prostě jako půlne to repo a začne nad tím jako dělat nějaký downstream a začne to integrovat do nějakého jako svého e, produktu, za který, za který už by nějakým způsobem měla ručit. Ta výjimka tam je, e, problém je, nebo aspoň v tom stavu vyjednávání, v kterém to je, teďka to je v takzvaném trialogu, já nevím, jestli víte, co je trialog, to asi to asi už je trošku e, takový jako legislativní detail, ale docela důležitý. E, tak já udělám malou odbočku. Jak funguje evropský legislativní proces? Evropská komise to je jediný orgán Evropské unie, který může navrhovat evropskou legislativu. Evropská unie navrhne legislativu. Ta legislativa potom jde do dvou orgánů. Jeden je Evropský parlament, kam si lidé volí svoje zástupce přímo, a druhá je Rada Evropské unie, kde se potkávají národní vlády. A tyhle ty dvě instituce, si každá z nich vytvoří pozici k té legislativě, což jako víceméně jsou jako pozměňovací návrhy a říkají, my bychom chtěli, aby ta legislativa nevypadala takhle, jak to vymyslela ta komise. My bychom chtěli, aby to vypadalo takhle. A teď samozřejmě, protože to jsou dva jako nezávislý procesy, nebo jako oni se mezi sebou se nějak jako bavíme, ale jako víceméně si ty pozice stavíme sami. A na konci jako, teda vlastně skončí jako dvě pozice na jednu legislativu, protože legislativa může být na tu danou věc jenom jedna, tak potom existuje něco, jako je, čemu se říká trialog, kdy se potká právě Evropský parlament, Rada Evropské unie a Evropská komise a tam se domluvají na tom, co bude ten kompromis mezi těma dvěma pozicema, jak teda ta legislativa nakonec bude vypadat. To je úplně vlastně jako finální část toho legislativního procesu v drtivé většině případů. A v této fázi je teďka ten akt o umělé inteligenci. To, co já tam vytýkám tomu, jak, teďka ten, jak se, jak se ta, ten finální text v tom kompromisu z těchto dvou textů jako skládá dohromady, tak je to, že tam z té výjimky pro svobodný software je ještě jako výjimka. Že ta výjimka prostě jako neplatí na foundation models, což jako já jsem prostě jako nenašel opodstatnění, proč by to tak jako mělo být, a tím pádem jako mě to přijde problematický. Tak, co tam máme dál? No, pak tam, no, jo, no, LLM třeba, uh, large language models. Čet, čet... No, no. Jo, ale jako, že, není, není, jako moc problém, že aby si prostě open source projekt skrz nějakou, skrz nějakou nadaci, že jako platil nějaký výkon na nějakém jako superkomputeru, že a tam to učili, no. Prostě jako mně to přijde, že to je prostě, že to je jako problém. O akademickém sektoru nemluvě teda, jako jo, jaký to má jako na ně dopad, to už teda jako výbuch, teda. Uh, tak, Další legislativa, která mně přišla jako fakt um, důležitá, um, jako obecně, ale teď se budu zaobírat, tý, zaobírat tou, uh, tím dopadem na svobodný software, tak je, tak je nařízení, kterým se stanovují pravidla uh, pro boj proti uh, sexuálnímu zneužívání dětí. Tak nějak se to myslím jmenuje uh, oficiálně. A, my jsme tomu jako začali říkat chat control, protože vlastně jako původní myšlenka dobrá, jak pravý klasik, mysleli jsme to dobře, ale dopadlo to jako vždycky. Prostě Evropská komise navrhla nějaké jako vytvoření legislativy, které jako vytvoří právní rámec, který umožní soudům a administrativním autoritám nařídit platformám, aby jako sledovali jako veškerý obsah soukromých konverzací, jo? to znamená, že přijde jako za tou metou a řekne drahá meto, ty máš ten Whatsapp a tahle platforma je riziková, protože tam sexuální predátoři jako lákají prostě jako někam děti a potom je jako sexuálně zneužijou. Takže jsme potřebovali, abyste jako četli úplně zprávy jako všech uživatelů Whatsappu a když tam bude něco problematického z tohohle toho pohledu a jak se to pozná, tak to už si zařídíte vy, že jo vy jste ta technologická firma, tak vy to přeci umíte, tak potom jako musíte udělat nějakou jako následnou akci, jako třeba nahlásit na policii, jo. což prostě je šílený. Um, jo a ještě takhle, a ještě jako vlastně tam říká, když to přeložím jako do nějakého jako běžného jazyka, no my to jako chápeme, že to je jako koncově šifrovaný, ale vy to určitě nějak vyřešíte. Jo. No, to, jakým způsobem se to dá vyřešit, je něco, čemu se říká client-side scanning, což znamená, že vlastně před ten konec předřadíte ještě jako nějakou věc, která vám bude jako číst tu konverzaci a tam dělat to rozhodnutí. Teď ponechávám stranou teda jako jak. A tam udělá nějaké to rozhodnutí. A pak se to teprve jako zašifruje, jo? což prostě asi každý chápe, že pak už to není úplně jako koncový šifrování, protože ten konec už je jako jinde, že jo, jako jo. Um, a to je i něco, jako co mě přijde, jako z hlediska svobodného softwaru je vlastně strašně problematický. Protože takovouhle věc jako absolutně nemůžete jako naimplementovat na jakýkoliv otevřený technologii. Protože, s, protože základem otevřených technologií je to, že když v něčem je nějaký bug, tak ten bug můžu opravit. A jestliže mám nějakou věc, která mě jako má dělat koncový šifrování a ona mě ho nedělá, tak je to podle mě bug. Je to asi tak, jako když uděláte prostě PDF reader, který si přečte někde nějaký jako bit, že jo. A v tom bitu je napsaný, ne, tenhle dokument se nesmí vytisknout, že jo. A naimplementujete to prostě ve svobodném software, tak prostě ano, když to někdo nainstaluje, tak nebude moct tisknout PDF dokumenty, kde v nějakém bitu je napsaný, tenhle dokument se nesmí vytisknout. No ale jako první člověk, který ho to naštve a umí prostě jako psát software, že jo, tak tam tuhle tu detekci jako vypne, že jo, jako jo. A tohle je toho ekvivalent samozřejmě. Uh, to znamená, že vlastně tyhle ty věci by mohly jako být jenom uzavřený software. To prostě jako pomocí svobodného software nejde naimplementovat, stejně jako DRM nejde na implementovat pomocí svobodného software. To je inherentní vlastně jako vlastnost tady těchto těch... Uh, softwarových zámků, který, který, prostě nejdou pomocí svobodného softwaru vůbec udělat. A to já chápu jako něco velmi problematického, protože když se domyslí zákonodárců, jako dostane myšlenka, že vlastně ten svobodný software je jako vlastně problematický, protože tam některé věci nejdou udělat, tak to je jako konec. Nám se naštěstí podařilo po velkém tlaku, jako Piráti v tom letu, já jsem teda na tom pracoval na této legislativě, takže to jsem jako do toho vložil jako úplně všechno, co to šlo. Ještě s mým německým kolegou z německé pirátské strany, Patrikem Brajerem, tak se nám podařilo v té pozici parlamentu ten ten, ten chat kontrol odstranit z té legislativy. A úplně jsme to jako otočili, že prostě to má být nějaký právní rámec pro, pro jako odposlouchávání lidí, kteří jsou podezřelí, a ten soud jako na to dá uh, soudní příkaz, a koncový šifrování je jako z toho úplně výjimutý. Jo. Ale uh, to se hlasuje příští týden, velmi pravděpodobně to projde, protože za to postavili prostě zastupci všech politických skupin relevantních. No a ta druhá věc je to, a jak jsem tady popisoval, ten, ten legislativní proces, že jsou ty ještě národní vlády který se potkávají v té Radě Evropské unie a ty, mají jako, ty vytváří svoji vlastní pozici. Tam je to teďka docela jako vošklivě zablokovaný. Španělský předsednictví moc neví, co s tím, tak to furt jako odsunou a odsunou. Protože prostě, země jako je Německo třeba, tak se postavili proti a řekli, jako, no tak to jako v žádném případě. A jako nevíme, co no, proti tomu čet kontrolu. Jo. A my nevíme, jako, co, my nevíme jako, co z nich vypadne, jo, protože jako, prostě, že, jo, ty vyjednávání jako fungují tak, že to předsednictví se snaží najít nějaký kompromis, na kterým se jako shodnou ty, um, ty země. A teď tak nějak jako postupně couvají a hledají, kde je ta hranice, kdy to Německo už řekne jako, jo, tak dobrý, takhle to jako může být. A my nevíme, jak to přesně je. Jo. Takže uvidíme, no a pak, až tam jako dospějou, tak bude ten, bude ten trialog. Um, nemyslím si, že to stihne tohle funkční období. To podle mě už jako nejde stihnout. A, a otázka, jak bude vypadat parlament po příštích volbách, protože se očekává, že zásadně posílej konzervativci a krajní pravice a jako nevím, co, co, co s tímhle budou chtít udělat. Jo, to je jako celkem jako těžké odhadovat. No a nenecháme do to. No. no, jo, no, pro, jo, pro, proti, je proti té části, který my říkáme chat control, to znamená, to znamená plošný nahlížení do soukromé konverzace. Jo. No to, to, je, to je dobře, ano. No. A proto je to v té radě zablokovaný. Ale vlastně ten, to vyjednávání funguvá, funguje tak, že ten, kdo, kdo to vyjednávání vede, což je to předsednictví, tak, tak jako, fur, jako postupně jako couvá z těch jako požadavků a hledá, kde teda je vlastně ta linie, kde prostě oni už pak jako řeknou, jo, tak to je dobrý, takhle nám to stačí, už je to OK. A hledají se různý prostě jako velmi kreativní texty, které to opisují nějakým jako jiným způsobem, ale může to teoreticky znamenat třeba to stejný. Jo? Jako takových věcí jsem viděl už hodně. Ano. Takže a tlačí hlavně jako Zopakovat otázku. Jo, um, Jestli to tlačí španělé. No, um, jako... Jo a ne. Takhle. Že je někdo má předsednictví, ještě neznamená, že tu věc tlačí. Uh, jo, to jen, jenom ro, jeho role je vyjednat ten kompromis. Uh, současně ovšem, hlavním vyjednavačem v Evropském parlamentu je španělský lidovec. Jo. Takže prostě samozřejmě oni by se snažili to prodat nebo se snažit to prodat jako úspěchy jejich předsednictví, což se jim jako už nepodaří, si myslím, protože je listopad a myslím si, že už to jako nestihnou teda do konce roku. Ale jako nikdy neříkej nikdy, to obzvlášť jako v politice prostě může se stát, že 23.12. se zjistí, že prostě jako všechno jinak a do konce roku to ještě stihne jo. To je jako Brexit byl třeba takový jako velmi zajímavá sranda v tom letu. jsme měli mimořádné zasedání někdy mezi vánocema a silvestrem nebo něco takového, aby jsme stihli brzy prostě udělat Brexit to. Um, no. A no. A ten period tomhle jako psal eh uh, na spaden tu dost a a jakože pojďme to zastavit to ale vlastně mě nebylo jako jasně, jasný, co, co, jako, co, co bych mohl udělat já, nebo co, co může udělat jako občan, protože to jo. zpráva od jako politika jde, pojďme jo. to zastavit, jo. Ale, ale já. Jo. Uh, takhle, uh, bude, jo, budeme se muset uh, uh, posunout na další téma už, ale uh, tohle to odpovím. Otázka je, co může občan udělat. Já jsem to chtěl jako tam povídat o tom na konci, až to teda budu, ale úplně zcela prakticky, v tuhle tu chvíli, úplně nejlepší, co, může, co můžete udělat, je napsat nebo zavolat panu ministru Rakušanovi. On má ten šifrovaný telefon, tak... Jo, protože on to má v gesci a teď je důležitý, aby prostě v té Radě Evropské unie Česká republika prosazovala, že, že to nechcem, ten chat control. Jo, že chceme jako kvalitní legislativu, která bude bojovat proti sexuálnímu zneužívání dětí, což neznamená, že budeme šmírovat úplně všechny populaci. Jo. Tohle je to, co se prakticky dá udělat. Tak, a já Jaká je pozice České republiky? No víceméně jako, jako neutrálně, teďka jako, jako, žádná. Jo, že jako vláda furt jako odsouvá ten, to vyjednávání uvnitř vlády o tom, jaká ta pozice má být. Um, s tím, jak jako to předsednictví odsouvá zase jako to projednávání v té radě, protože zase ví, že tam nemá tu většinu. Jo, to je prostě, no, rada, no. Tak, um, v rychlosti ještě. Cyber Resilience Act, to je asi asi věc, která tady jako spoustu lidí zajímá. Já nepůjdu rozhodně do detailů, jako toho, o čem přesně nebo co přesně tam, protože to zase by bylo na, jako zvlášť přednáškovice a nějaká každá ta legislativa. Ale prostě tam se jako definují nějaké jako třídy kritičnosti software a z toho vyplývají jako nějaké prostě zase povinnosti. A je to furt o tom furt, furt to stejný vlastně, že já se snažím jako vysvětlit těm legislativcům, že je prostě nějaký upstream a je nějaký downstream a jsou nějaký jako open source projekty, prostě, které jsou na Gitu a jsou pak nějaký produkty, které ty firmy prostě z toho jako dělají a že se to je potřeba jako rozlišit. Jo? Což se nějak jako docela vlastně podařilo. Teď jsem měl teda v oběd asi hodinový, v kterém jsme diskutovali, že se to možná úplně nepodařilo, protože tam jsou nějaký, protože tam jsou nějaký prostě jako detaily, na které se teda budu muset podívat. Ale Uh, ale um, ten, ten můj cíl, co se tam snažím, zase, aby jako svobodný software z toho měl výjimku, jo. Teď jako ty detaily, které tam jsou, jsou jako, že jestli teda pracujete pro komerční firmu, která dělá open source software a jako do nějak, jako do upstreamu něco jako komitnete, tak jestli teda už se to na to vztahuje nebo nevztahuje. že jako logický, že se to na to stahovat samozřejmě nemá, ale prostě jako, když to dáte, když to dáte jako, um, když to jako vyjednáváte mezi těma legislativcama, který furt jako nevědějí, co je to ten upstream a downstream a, a oni udělají nějakou instrukci, že ty právníci mají něco napsat, tak prostě jako z toho občas vypadnou věci, no. Tak to prostě jako... Tak, uh, PLD. Uh, to je ve skutečnosti byla, bych řekl, možná větší hrozba než ten jako uh, CRA, ale vypadá to vlastně docela dobře. PLD, na tom pracuju jako stínový zpravodaj nebo spolu spoluspravo, nebo jak se tomu říká. A to je vlastně jako revize směrnice z roku 1985, která stanovuje odpovědnost, odpovědnost za vady ve výrobcích s tím, že jako hlavní důvod, proč mi se to představila, že se chce jako posunout jako k digitálním produktům že by vlastně jako tam ta odpovědnost měla být taky, což bylo jako celou dobu vyjmutý. Um, a já tam jako zase řeším úplně to stejný, to znamená prostě je nějaký jako upstream, je nějaký downstream, jsou nějaký projekty, jsou nějaký produkty a jako dokud prostě to není komerčně prodávaný produkt, tak jako nevím, proč by jako vývojář, který udělá jako chybu v nějakým jako kusu kódu, který jako pušne někam jako do gitu, tak proč by za to pro boha měl nic odpovědnost, že to pak někdo nainstaluje a ono mu to, já nevím, sešrotuje data, jo. To je prostě jako, mně to přijde úplně občas zmarzu, jako, někdo, ale já myslím, že to, je, že to je jako těžký problém vůbec pro jako i konkurenceschopnost Evropy jako, jako takový. Prostě jestli si jako za, vlastně jako zazdíme úplně jako možnost jako vyvíjet software, tak jako nevím, co budeme dělat. Tamhle dotaz. Ne. Takhle. ano. Uh, otázka zní, otázka zní, jak se to bude řešit, když nějaká firma jako dodá v komerčním produktu něco, kde komponenta bude licencovaná GPL, kde je napsaný jako no liability. Um, Důležité je uvědomit si, že to není tak, že licence stojí nad zákonem, ale zákon stojí nad licencí. Ta licence prostě je jako v nějakém právním rámci zasazena. A když prostě právní rámec bude říkat, ne, není možné se zříct odpovědnosti, tak v GPL můžete napsat co chcete. A ta patřičná, není to jako, že GPL byla nelegální, to ne, ale ta patřičná klauzele by prostě jako, ne, ne, jako nebyla platná. Jo. A to je přesně tomu, čemu se snažím jako zabránit, aby to bylo tak, že když teda jako nějaká firma vezme nějaký jako GPL software a strčí to do nějakého produktu, tak ta firma může být zodpovědná za škody toho výrobku, ať už je to jako softwarový výrobek nebo prostě hardwarový výrobek jako software driven, nějaký embedded. Um, ale není to tak, že ten vývojář, který jako do nějaký knihovny napsal prostě nějakou chybu,

jako takhle. Uh, ano, otázka, otázka je, uh, jestli teda jako firma komerční, která pře převezme vlastně nějaký veřejný kód, prostě něco, co je v GPL, někde stane si to z internetu, tak že bude muset to udělat audit, aby věděla, co vlastně jako dodává. No, jak řekl, jako, že slušná firma to dělá už dneska, ne? Jo, jako, že prostě, jako přeci, když jsem softwarová firma, dodávám zákazníku nějakou službu nebo nějaký produkt, tak jako mu nabízím nějakou jako komerční kvalitu toho, jako která, kterou prostě toho zákazníka oslovuju. Že? A jestli si vyberu to, že si to in-house jako naprogramuju sám a strčím si to do trezoru, ale já dělám proprietární software, anebo udělám to, že si prostě vezmu nějaký software, který jako je jako veřejně dostupnej a velmi pravděpodobně v takovém případě i jako zpátky přispívám do toho kódu, že jo, protože prostě jako někdo si nechce šolichat svoje vlastní peče někde doma a potom jako když vyjde v upstreamu novej, uh, nová verze, tak se z toho zblázním, že jo. No, to tak. To tak no tak, dobře, já popisuju ty příčetnější firmy. No. Tak uh, prostě, <těch>, těch mnoho není. Uh, ta... <těch> Ale do toho se tady pouštět nebudem. Um, tak jako jestli se rozhodne tak nebo tak, tak z pohledu zákazníka je to úplně jedno. Ta firma mě dodává nějaký produkt a prostě kde ten kód vzala, jako skutečně není jako starost toho zákazníka. Tak jo, to, to co jsem teďka řekl, tak už tam je, tak je tam napsaný, tak dobrý. A poslední EID, o tom jste možná v nedávné minulosti slyšeli, začíná mě chodit strašně moc e-mailů, z trochu jiného důvodu, než chci teda jako popisovat. Chodí, chodí e-maily, že je to um, digitální totalita nebo něco takového. Um, no, zná někdo, no víte, co je EID, o čem to je, ta legislativa? No, tak máme. Víme, ale. Dobrý. Um, EID. No, Znamená to Electronic Identity Wallet, ale jako s peněženkou, do které se strkají peníze, to nemá teda skutečně vůbec nic společného. Um, prostě je to elektronická uh, identita, která jako prostě má být nějaký jako právní rámec, aby to jako fungovalo v celé Evropské unii, um, abyste, já nevím, prostě teď řeknu nějaký jednoduchý příklad, aby to bylo představitelný, prostě budete mít, nebudete sebou nosit plastovou kartičku, kde bude napsaný, že jste Franta opršálek a už vám bylo 18, protože tam je jako vaše datum narození. Ale prostě budete mít jako aplikaci v telefonu a když přijdete jako do obchodu si koupit alkohol a oni vám nebudou věřit, že už vám bylo 18, tak se prokážete prostě jako tou aplikací, jo. což je vlastně otevírá docela jako zajímavé věci typu, typu, že vlastně nikdo nemusí vědět, jak se jmenujete, a kde bydlíte, jenom kvůli tomu, že si kupujete alkohol. Jo. Samozřejmě to má sloužit i jako v, jako v, digitálním prostoru na internetu, prostě identita, kterou, kterou můžete používat jako alternativa vůči komerčním identitám, se kterými se třeba nenutně jako pojí podmínky, které chcete. A tak byste jako očekávali, že ta veřejná zpráva teda jako se k těm datům jako chová líp a tak. Jo? No, to se tam samozřejmě jako snažíme zabezpečit, aby to nebyla jako velká šmírovačka. Ale Musím teda říct, že v té jako verzi teďka, jaké je v tom trialogu, tak tam mám teda jako hodně velký, hodně velký rezervy vůči tomu, což je ten důvod, proč mě chodějí ty e-maily, jako, že to je digitální totalita, protože prostě jako jsou tam fakt jako problematické části, které um, někoho už nepůjdou opravit. Takže teď je jenom otázka, jak se k tomu postavíme. Protože ten trialog už je jako finalizovaný, ten deal už je, už to bude, už to bude jenom hlasovat. A jako s jako pravděpodobnosti to projde, protože jako jakmile je jako uzavřený ten trialog, tak tam jsou vyjednaný prostě všechny politické skupiny a, a, mají to uh, jako odsouhlasený, takže pak už to je taková jako formalita to hlasování. Ano. Ano, otázka je, jestli se něco schválí někdy na trialogu a pak parlament řekne, že ne. Občas se to stane, ale skoro nikdy se to nestane jako, jsou to fakt jako velké výjimky. No, jasně, protože, ten, ten, legislativní proces nestojí na tom, že tam je 700 poslanců, který nějak zmateně prostě mačká nějaký tlačítka a zvedá ruce. Jo? Ten, legislativní, ten legislativní proces je jako postavený na tom, že jako je strukturovaný a v rámci jako týhle tý 700 hlaví instituce tak prostě existuje proces, v kterým se jako vybere zase podle proporčně podle zastoupení, která politická rodina je jak velká, tak, tak se vyberou prostě, kdo je hlavní vyjednavač, že kdo ten zpravodaj, kdo jsou stínoví zpravodajové a dělají prostě tu zprávu a tak dále. Oni si musí, my jsou styční důstojníci, kteří si musí vlastně jako udělat jako pořádek v tom, že ta politická skupina, to, co oni vyjednají, tak jim taky jako odsouhlasí. Občas se stane, že to je tak kontroverzní, a, a, ty vyjednavači nejsou schopný vlastně jako tohleto udržet, nebo si nebo udělají špatnou práci a pak se jim zbouří ta politická skupina. Nebo se stane, že to je tak kontroverzní, že na poslední chvíli prostě přijdou poslancům strašně jako vošklivý e-mail, že lidi už nebudou volit a ono je zrovna před volbama, tak oni zmáčknou, že ne, jo, prostě. Ale těch případů je strašně málo. Jeden takový strašně zajímavý je z roku 2005, což bylo poprvé, kdy jsem byl v Bruselu a i v Evropském parlamentu. A tam jsme jako chodili po těch ulicích a skandovali jsme. A, This is not a banana republic, um, uh, innovation yes, litigation no a tak. A podařilo se nám jako docílit toho, že byly odmítnuty třeba softwarové patenty. Ale je, je prostě jako straš, strašně málo takových věcí. Tím, jak vlastně ten proces je takový trichtýř, kde se jako vyjednává z takové jako velké šířky toho, jak to má vypadat a jako zúžíte to do nějakého jako kompromisu, který je prostě různě tak jako vyjednaný, tak se většinou to už potom jako jenom fakt jako odsouhlasí. Um, tak, uh, abych to dokončil, tak um, jo, co, co tam je, je zajímavý, když dáme stranou teda digitální totalitu, tak uh, svobodný software, jako podle mě by tam měla jako podmínka, že to je celý implementovaný za pomocí svobodného softwaru, vztahuje se to jenom na ten, na tu aplikaci. Bohužel. A navíc tam je, tam je prostě jako úplně nesmysl. Jakože ten, že nějaký části jako můžou být tajný z bezpečnostních důvodů, což prostě jako podle mě oxymoron, ale prostě je to tam, no. Tak. Uh, prosím. Jo, jako, jako, ne. Tak, uh, už uh, nám skončil čas, takže já už to jenom, uh, už, to, už já už jsem na konci taky té prezentace. Um, proč to celý vykládám? Jo? Protože vlastně během toho legislativního procesu je jako strašně důležitý, jaký ty legislativci dostávají feedback. Jo? To znamená, jakože psát europoslancům. Um, psát europoslancům, psát vlastně prostě ministrům, um, protože ta vláda, že to vyjednává v, v Radě Evropské unii, jako je strašně důležitý. Jo? protože bez toho, bez toho vlastně, jako, tam občas jako vzniká pocit vlastně v tom parlamentu, jakože tam jako můžou odsouhlasit, jako, co chtějí, co se jim jako líbí a není tam jako vztah jako vůči tomu voliči a ten tam jako musí být. Um, Vždycky se dá najít tady na této ty stránce, se dá najít, jako, který europoslanci jako na čem dělají. A já jsem tady dal tu jednu, která mě teďka přijde jako nejdůležitější, ta legislativa, a to je ten, ten, ten chat control. Ten jako vypsal jako lidi, kteří jsou vlastně stínoví zpravodavé v Evropském parlamentu, s kterými, až se otevře ten trialog, tak oni to jako budou vyjednávat. Tak je asi jako dobrý s něma mluvit. Ale tady na tyhle... Na tyhle Legislativ Observatory stránce, tak uh, tam najdete vlastně jak, jakoukoliv legislativu. Tak, vyfoceno? <snout Ils _> a <Elektromatily> je to, je to v záznamu a tím pádem jsme se dostali až na um, povinný slide, který se jmenuje Socky a <sl Christians _iu> tak mě můžete slát třeba na Mastodonu. E, jsem poznal tady některý z vás, že si tam i povídáme třeba.

Jo, no jasně. Ta, no ten, tam, je, ano, tam je, tam, je, totiž ještě jedna věc. Ano, správně. Ehm, ano, ano. To je, bavíme se, skutečně, skutečně se bavíme tady o tom EID. E, je to to stejný. No, prostě někdo tady bylo. Jo, no, tohle. O tomhle se bavíme. No, občas se v té legislativě stane, že tam je třeba jako věc, která s tím vlastně jakou vůbec nesouvisí. A e, to se stalo Teď ještě v nějaký jedný, to si teď nemůžu jako úplně vzpomenout, taky jsem na to koukal, jak tady na nový vrata, co tam, jo, to by taky nějaký bezpečnostní jako opatření a bylo tam jako něco, co prostě tu kyberbezpečnost vůbec jako nezlepšuje, ale prostě tak jako protože můžeme, tak to tam jako dáme, jo. A tohle je jako docela podobný, kdy vlastně tam vznikly nějaký jako kvalifikovaný certifikáty a víceméně tak jako povinnost, že webový prohlížeče musí akceptovat certifikační autority, a nejde jako s tím jako nic udělat. Jo? Nějaký, nějaký konkrétní prostě, co jako z no, jako vlastně jako nařízený, že tyhle certifikační autority musí být jako akceptovaný a tak. Což jako je podle mě teda jako totální úlet um, a obávám se, že to tam prostě jako zůstane. No. To se to, to teď se jako tenhle, uh, jo, no, jasně, je, um, je, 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 ne, takhle, ty, jo, já možná stream trošku, jako řeknu, o čem se tady bavíme, takže. Takže, <laughs> no, tak já jsem to řekl, jo, že vlastně v téhle tý, um, legislativě tam vznikají nějaké tady tyhle ty tý jako kvalifikované certifikáty a jako za mě to je jako docela problém teda. A teďka tady byla jako připomínka, že vlastně tam je i jako zákaz zvýšit jako úroveň bezpečnosti prostě o nějaké další bezpečnostní prvky, protože tam jako můžou být jenom ty nařízený, kteří jsou nařízený tou legislativou, což já se přiznám, že úplně ten aktuální text neznám, protože jsem ani neměl jako možnost ho vidět, protože ten trialog byl finalizovaný tenhle ten týden. Takže já nevím, co tam přesně jako uh, zůstalo a co tam nezů, nezůstalo v té legislativě, ale jen, jenom to jako, už vůbec, že někdo jako přijde s takovým nápadem, jako demonstruje to, co jsem se, se snažil tady jako na vás, jako přenést trošku tu atmosféru, že prostě pro mě jako člověka, který tam jako přistane v této uh, v tomhle 700 členým orgánu, jako, um, občas jako přesvědčit své kolegy o něčem, co třeba tady jako pro nás je jako úplně logický, tak je vlastně jako strašně náročný, protože to je fakt jako strašně těžký mentální cvičení. A já si jako umím představit, že prostě zase v jiných oblastech, kterým jako já nerozumím, si úplně stejně třeba může klepat na čelo jako nějaký jako můj kolega, který se mě snaží vysvětlit něco, co je pro ně jako úplně jako jasný. A já tomu jako nerozumím, protože jenom v tom nemám tu danou expertízu, jo. Takže já bych je tím nechtěl nějak jako hanět, jo. Ale prostě je to fakt vlastně celkem jako náročný v tom legislativním procesu, najít to porozumění, protože prostě jako vysvětlit někomu, kdo prostě jako nemá žádnej, žádnou zkušenost s vývojem software nebo nestudoval informatiku nebo já nevím co, jako jak vůbec funguje jako vývoj svobodného software, je vlastně strašně jako nároč, jako my to máme jako zažitý prostě jako v krvi, jo, a je to těžký, no. Tak, finish, please. <laughs> tak jo, tak díky moc.